náš spoluvězeň. Pracujte pilněji, Burns. Tak, Vejlne, tuhle práci si nikdy nechtěl, ale máš ji. Sakra! Au! Pracky pryč. Páni Smithers z nás dře kůži zaživa. Neuměl jsem číst, ale ten obrázek Ježíše mě naplnil klidem, jaký jsem nikdy nezažil. A tak jsem přísahal Bohu, že těch 50 let budu zachraňovat ztracené duše, jako je ta tvoje. Přijmi Ježíše! Pocit jeho sílu! Sám jsem kdysi vstal z mrtvých. Otevři své srdce! Vycucnu tvé zlo!